Pocity mám smíšené, jsem trošičku nervózní, těším se, že to už bude za námi a zároveň bude všechno chybět, protože jsem si tady všechny lidi strašně zamilovala a budu na to vzpomínat s láskou po celý život. Nečekala jsem, že se dostanu až tak daleko, protože kdo si pamatuje, tak hned v první nebo druhé epizodě jsem musela utéct jako popelka zpátky do Česka a ani by mě nenapadlo, že se dostanu až tak daleko a že se opravdu vrátím. Radkovi bych odkázala to, ať se rozhoduje hlavně svým srdcem a ať se rozhodne podle toho, jak on to cítí, co ví, že od života chce, nebo co chce od té partnerky a ať si vybere tu, která nějakým způsobem mu splní ta jeho očekávání a ta přání, ať je prostě šťastný. Ja sa veľmi teším a strašne som zvedavá, ako to celé bude vyzerať. Musím povedať, že som to nečakala ani neplánovala, ale som samozrejme rada. Radkovi by som odkázala, nech sa riadi srdiečkom a že všetko bude dobré, všetko bude presne tak, aby sme boli podľa mňa všetci šťastní a pre to naše najlepšie dobro.